po té straně. Dobrej. Urajte to, čte, takovou komedii jste ještě neviděl. Na YouTube to dáme ještě. Jo, no ne, to je super, hned. Live. Thank you.
Z toho středového kruhu. Dáme díky od rozhodčí. Já taky. Yes, hexa skill.
Thank you.
super. No, jasně. Hej, to jsi mi dělala asi hodně. Říká, že jdeš na vodu, si děkuju. Jo, tady máme kuchyni. Dobře, dobře. Tady zkoušky. Na poslední se, jo, mám jenom litr, mám bazu tam i kuchyni. Pak tam byla ta sosa, to je to, co jsem vám chtěla rozpočítat.
Ale díka skončili kolikrát? Poslední. Ale zároveň díky. Jenom jsem si stoupil. Jsem
Stop!
na Slováka z panoráma to z nějakého toho plesa. Ale ty šel z toho přednosti. Tady byla Kováry! Šel z mimo stezky. Thank you.
ten kucí. Od rána.
peklo. Kde máte toho malého fotbalistu? Babka hlídá. Babka hlídá. Thank you.
Thank you.
Thank you.
máme žízeň, vole. Thank you.
a kopaj nebude. Co? To ne. Já nebudu, když jsem to starý. A tak my to vidíme. Vybuďte, pozor. Offside! Offside! Offside!
Vodu mi dajít, kratší vem. Vodu? Vodu. Co? To jste sami zatím, co jim spálený už. Jsem říkal, pan, že tady bude být nápad. Říkám, co bude si pivo, říkám, je na slunku celou chvilku. Takže vodu, jo? Takže pí... půl litra a tři deci, prosím tě. Nerozumím tomu. Jo, takhle, takže vody. Jo. Půl litra vody a tři deci vody. Jo. Dobre, takže tohle to naplním vodou. Jo, díky. Obyčejnou z kohoutku, jo? Jo, jo. Díky. Ah, ah.
zkusíš? Jo, vedro, že? Šílený, ty vole. To je mám tady. Si ho to jenom nakopný. Pojde, pojde. Na chcipnu dělá se tady už to vůbec, jak jsem červený už. Si musíš pořídit ještě nějaký takový skvěl ze stanek. Ty máš. A to já už jsem točil jeden zápas tady před chvilkou. Ten žák jeho. Já pak dojdu, jo, vidím, já vás tam vidím. Thank you.
jak se jmenuje ten Ne, toto je Petr, jo, Adam. Adam. Ой, сидели, брат, без страха! Эй!
nepíchl někdo jiný, já nevím, že? Brem, brem, pojď. Jo, a vůbec mě těší, že jsem se trefil do výsledku. Jo? V začátku jsem říkal 3-2 to skončí. No vidíš to. Thank you.
to vůbec.